Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8, opakování, sčítání a odčítání, a začneme úvodním žlutým rámečkem. Tak, co pak zde máme opakovat? Opakovat, zde máme sčítání a odčítání, ale to obtížnější sčítání a odčítání přes desítku. Tak si to zopakujeme na prvním příkladu. 5 plus 9 rovná se 14. Jaký je tam rozklad použit? 5 a plus 9, to se nám už nevejde do desítky, takže tu devítku rozdělíme 5 do 10 a devítku můžu rozdělit na 5 plus 4 a teď to postupně sečtu, 5 plus 5 rovná se 10 plus 4 rovná se 14. Tento rozklad použijeme i v dalších příkladech. 35 plus 9 do 40 a přes 40. Rovná se 44. 65 plus 9 do 70, ukazují to na číselné ose, a přes 70. Stále v takovémto příkladu rozkládám 5 plus 4. Podívám se na odčítání přes desítku. 13 minus 7. Zase se musím dostat nejdřív na desítku, takže z těch 7 odečtu nejdříve 3. A jsem na deseti, sedm rozložím na minus 3, minus 4, a to se potom rovná 6. A stejný rozklad použijí i tady 43, ukazují na číselné ose, bez 3 do 40, a dostanu se do předcházející desítky, bez 4, 36. 73 bez sedmi, znova 73, bez 3, bez 4, 66. Tak to by bylo úvodní opakování a trochu si to procvičíme tady na těch animacích. Tak příklad 68 plus 6 do 72 a 6 rozdělíme na 2 a 4, 74. Další příklad 86 plus 6, takže 1, 2, 3, 4,

Stačila ukázka sčítání a teďka ještě odčítání. 94 bez 7. Takže bez 4 jsem na 90 a sedmičku rozdělím ještě bez 4 a ještě bez 3. Výborně, 87. Další příklad, 63 bez 5, bez 3 a ještě bez 2, 58. 82 bez 8, takže já chvíli počkám. Tak, vidíte. A ještě jeden příklad: 68 bez 9, takže takhle je to. Bez 8 a ještě bez jedné. Výborně. No, a pustíme se do prvního cvičení. Přečteme si jeho zadání. Vypočítejte zakroužkujte rozdíly, tak pozor, to si dám zrovna do kroužku, které jsou větší než 50, větší než 50. Tak, první sloupeček je na sčítání. 4 plus 8 rovná se. Použijeme rozklad. 4 plus 8 rozdělíme do 10. 6 přes 10. Nám ještě zbudou 2, rovná se 12 tento rozklad použijeme dál. Takže 24 plus 8, přecházím 30, čili 32. 54 plus 8, desítku, kterou přecházím, je 60, 62. Ukázka sloupečku B, 12 bez 6, uděláme rozklad, 12, na desítku se musím dostat, bez dvou a šestku rozkládám, bez dvou, bez čtyř rovná se 6. Výborně. A tento rozklad použijí ve všech příkladech, protože tady je to stejné. Jenom si musím vždycky uvědomit, kterou desítku přecházím a kde budu mít výsledek. Takže 62 minus 6. Přecházím desítku. 60 a bude to dole. 56. 92 bez 6, přecházím 90, takže bez 2. Mám 90 bez 4, už jsem v té předcházející desíce, 86. Tak, ukázky, sloupečku na sčítání a na odčítání a teďka bych nezapomněl. Zakroužkujte rozdíly, čili co je rozdíl? Rozdíl je výsledek ano, správně, odčítání. Takže kde máme odčítání? Ve sloupečku B je odčítání, ve sloupečku D, a to je všechno. Takže v těchto dvou sloupečcích hledám rozdíly, čili výsledky větší než 50, a ve vypočítaném sloupečku mi tomu odpovídají tato dvě čísla. Takže rychlé řešení je to tak, všechno, výborně. Takže vy se puste do počítání, nezaměňujte přechod přes desítku při sčítání a odčítání, no a já vám držím palce, aby se vám všechno povedlo.